empír. Sloh, který spadá pod klasicismus. Vyskytoval se v architektuře, vyskytoval se v módních doplňcích, vyskytoval se i v nábytku. A ne nadarmo se tomu říká císařský sloh. Tento, jestli je totiž nějaká osoba, která je nejsilněji spjatá k empíru jako takovému, tak je to Napoleon Bonaparte. Sloh tohoto zakomplexovaného Francouze se dostal až k nám, do českých zemí. Sem, do zahrady Kinských, před Národopisné muzeum. Letohrádek v zahradě Kinských. Dnes slouží jako budova Národopisného muzea a můžeme ho také znát pod jeho druhým názvem. Muzeum. Vyskytl se dokonce i v díle spisovatele Jakuba Arbese. Romaneto s názvem Newtonův mozek. Přesunuli jsme se z Kinského zahrad sem do centra Prahy na Národní třídu. Pokud jste někdy procházeli touto galerii Platís, tak jste možná ani nevěděli, že má něco společného s empírem. Byl vystavěn přes spoustu architektonických slohů, od renesance až právě po náš empír. Dnes patří mezi jednu z kulturních památek České republiky. Naše další zastávka už není tak vzdálená od našeho posledního místa. Divadlo Hibernia, nebo také Dům u Hibernů. Dneska nedílná součást Prahy. Nicméně původně to nebylo divadlo, byl to kostel. A nádech empíru získal s časem, kdy se právě tento kostel byl přestavěn na divadlo. Poslední stavba, kterou před sebou máme, je kostel svatého kříže. Je na rohu ulici Na Příkopech a ulice Panská. A s touto stavbou se s vámi loučím. Bůh s vámi.